První po ustavujícím zastupitelstvu, které se konalo v pátek 2. listopadu. A tím pádem tady vítám a chtěl bych představit ještě jednou nového pana starostu Martina Mikose. Dobrý den. A starého nového pana místostarostu Josefa Klementa, kterého ale už v minulosti velmi dobře znáte. Dobrý den. Pro českou konferenci tak se omlouvá ještě paní místostarostka, paní Ludmila Řezničková, takže se s ní budete moc setkat na další české konferenci. Nebudeme to zdržovat, pojďme se na to podívat. Už v minulých letech tak město Žďár nad Sázavou se rozhodlo zapojit do rozhodování o nových projektech, o výstavbě nových projektů své občany v rámci tzv. Participativního rozpočtu. V letošním roce tak tomu nebylo jinak a konal se již třetí ročník tohoto participativního rozpočtu, participativní rozpočet 2018. Možná název maličko mate, ale opravdu je to rok 2018, protože je to pojmenované po tom roce, ve kterém to hlasování probíhá. A já bych poprosil pana starostu, aby nám k tomu něco trochu řekl, jak to letos dopadlo, jak to letos město hodnotí. Děkuju. Určitě. Tak to hlasování navážu na pana tiskového mluvčího probíhalo od 1.10. do 26.10., takže prakticky celý říjen. Z celkového počtu 6 návrhů byly vybrány, respektive hlasování vyhrály za prvé úprava veřejného prostoru na ulici Bratří Čapků, tam bylo dohromady 589 hlasů, a druhý v pořadí skončil návrh číslo 6, rekonstrukce sportovního hřiště na Polní, 276 hlasů. Celkem bylo platných 841 hlasovacích lístků. Já na tom hodnotím pozitivně zejména to, že oproti roku 2017 ten počet hlasujících vzrostl 81%, takže postupně si občané, jak se ukázalo, na ten participativní rozpočet zvykli. Je to věc, která je zajímá, vidí, že mohou rozhodnout vlastně svým aktivním přístupem o tom, co se v jejich nejbližším okolí může udělat. Takže z toho mám velkou radost a je to i určitá devíza do dalších let. Děkuji. Zeptám se nějaké otázky k participativnímu rozpočtu. Abych možná pana starostu doplnil, opravdu máme radost z toho, že občané města vnímají svoje okolí nejenom kriticky, což je samozřejmě taky dobře, protože máme co zlepšovat, ale i to, kde by mohlo vzniknout něco pěkného v jejich okolí, a právě ty čísla, o kterých mluvil pan starosta, jsou toho důkazem. Ještě doplním, to jsem zapomněl, pardon, každý ten návrh získal na realizaci 300 000 Kč. Děkuji za doplnění. My si vážíme i těch návrhů, které vlastně zůstaly pod čarou, a nějakým způsobem je to pro nás motivací a budeme chtít i ty ostatní projekty nějakým způsobem přiblížit k realizaci dříve či později. Takže i ty ostatní návrhy, kterým občané věnovali spoustu času a zamysleli se nad svým okolím, tak chceme blízké či vzdálenější budoucnosti nějakým způsobem realizovat. Děkuji. Nyní teda prostor pro vaše otázky. Mirek Mareš, občasník EU. Pánové, hlasovali jste také v této anketě občanů? Jste také občané Žďáru? Tak jestli můžete říct, jestli jste hlasovali případně pro který projekt? Ano, hlasoval jsem pro jeden z projektů, který nepatří mezi ty vítězné. Nebo nejste z toho smutný, že váš projekt nevyhrál? Ne, určitě ne. Já jsem rád hlavně to, že se občané účastní a že se realizují projekty v tom duchu, o kterém jsem se tady s panem místostarostou zmiňoval. I já jsem hlasoval jako občan a tak jeden projekt vyhrál, druhý můj projekt nebyl mezi vyhodnocenými, a myslím si, že byl to projekt, přiznám se, projekt komunitních zahrad u sociálních služeb, čímž jsem si trošku přihříval polívčičku jako místostarosta, který má v gesci sociální služby, a myslím si, že ten projekt není tak finančně náročný, že by se nemohl realizovat třeba v průběhu příštího roku. Mm-hmm. Děkuji. A ty vítězné projekty, ty budou realizovány, začnou se dělat třeba na jaře nebo příští rok? V 2019. Mm-hmm. Děkuji. Je někdo nějaký dotaz k rozpočtu participativnímu?
projektů už bylo realizováno celkově od té doby, co jsme ty projekty začali? Tak to bych se musel podívat do historie, ale myslím si, že první to bylo dva projekty, předtím tři, takže pět zhruba, ale to... Vlastně tak v prvním roce, v roce 2016, tak máš jiný systém, kdy zvítězili nebo byly vybrány čtyři projekty, s tím, že po konzultaci s jedním navrhovatelem z těch čtyř projektů, tak bylo domluveno, že se ten projekt odloží, protože to se jednalo o úpravu prostranství okolo bývalé vodárny a už město v tu dobu vědělo, že bude žádat o dotaci z evropských peněz a tím pádem se domluvilo s žadatelem, že pokud ten projekt nevyjde evropský, tak se to udělá. Tím pádem z těch čtyř projektů byly realizovány tři a v loňském roce tak už jsme na ten systém, který je letos, to znamená pouze dva projekty, ale s vyšší finanční dotací a byly realizovány oba dva projekty. V letošním roce byly vybrány opět dva projekty a uvidíme příští rok, předpokládá se realizace. Pokud dobře bude, tak do léta by to mělo být hotovo, protože jsou hřiště oboje. Ještě nějaké otázky k participativnímu rozpočtu? Pokud tak není, tak poprosím pana místostarostu, aby nám řekl něco o plánovaném vzniku bytového fondu ve Vežďáře na celé dobu. Tak bytová problematika Vežďáře je jedním z horkých tématem, vlastně obyvatel Vežďáru. My jsme v minulých čtyřech letech se snažili schromáždit nějaké finanční prostředky, respektive zadat hlavně tu bytovou výstavbu spíše developerům, ale šli jsme tou cestou, že jsme zadávali na jednou prostě 8 bytových domů, nebo aspoň polovinu z nich, aby se postavilo v jednom okamžiku a doufali jsme, že cena za metr čtvereční bytů bude reagovat systémem nabídka poptávka, když se jich nabídne víc, tak bude cena tlačená dolů. Bohužel ta poptávka je tak vysoká, že aktuálně tahle strategie není úplně, nemá ty cíle, které jsme chtěli, tak bychom chtěli jít ještě další cestou a to je cesta pokračování vlastně domů a bytů se závazky. Je to takový terminus technicus Žáru nad Sázavou. Několik domů se tady tímto způsobem vystavilo. Sám bydlí v jednom takovém domě. A jedná se o to, že město Žáru nad Sázavou vystaví bytový dům. Uzavře buď to, tam je několik variant, uzavře buď to s nájemníky, budoucími vlastníky, s nájemní smlouvu. Až se splatí všechny pohledávky, tak se jim převede do vlastnictví. Nebo druhá varianta je, že si ty nájemníci mezi sebou svojí družstvo, takový jako mezičlánek mezi budoucími nájemníky a městem a ten systém bude obdobný. My jsme se s radními domluvili na tom, že založíme položku v rozpočtu právě fond pro bydlení. Tento fond bude teď 22. listopadu zastupitelstva města i schválení. Takže rada doporučila tento fond založit. Ten fond definuje příjmy a výdaje, víceméně obecně, ale pořád v kontextu toho bydlení. A prvním vkladem by mělo být 4 miliony právě z prodaných pozemků na Klafaru. Dalších zhruba 11 milionů korun bude poslední splátka na Palákově ulici, zase toho domu ze závazky, takto se nám ten fond bude plnit a bude to jako vstupní budget pro výstavbu toho nového domu. Myslíme si, že město dokáže sehnat výhodnější úvěry u bank, takže to je ten krok budoucím vlastníkům a nájemníkům bytu a tím bychom mohli hlavně těm lidem, kteří obtížně nebo vůbec nedosáhnou na hypotéku, pomoci získat bydlení, nejdříve nájemní a potom v svém vlastnictví. My jsme právě, když se bavím o té cílové skupině, tak rádi bychom právě, aby tyto byty nebyly předmětem obchodu, takže jsme zavedli, doporučili teda některá kritéria pro ty žadatele,
Žadatel ke dní podání žádosti by měl být mezi 18. a 40. věkem. Tím cílíme právě na ty mladé rodiny a mladé partnery, kteří by chtěli bydlet ve Šťáře nad Sázavou. Je tam definovaný odhad čistého měsíčního příjmu domácnosti mezi 25 a 45 tisíci korun. Zase, aby byli lidi schopni splácet splátky. Žadatel by neměl vlastnit žádnou nemovitost určenou pro bydlení a žadatel by se měl zavázat k trvalému pobytu ve Šťáře nad Sázavou. Čímž sledujeme zase, aby ty byty, jak už jsem řekl, nebyly spekulativní, aby ho vydali mladé rodiny, aby v něm v těchto bytech byl potenciál budoucích obyvatel Šťáře nad Sázavou. Děkuji. Prostor pro vaše otázky, pokud nějaké jsou. Prosím. Nevím, jestli jsem to správně pochopila, vy už začnete přímo stavět ty bytové domy, nebo kdybyste začali kdekoliv? První věc je, že nashromáždíme zhruba polovinu, to je kolem těch 20 milionů korun. Odhadem bytový dům stojí mezi 40 až 50 miliony korun. Mám na mysli 12 až 20 bytových jednotek, jo. Je to hodně, hodně orientační. Polovina té splátky nebo toho, té ceny toho domu by mohla být právě z těch prvních splátek budoucích nájemníků a vlastníků. A pak by se začalo stavět a nastavil se ten splátkový kalendář. Konkrétní pozemky ještě nejsou určeny k tomu, ale už máme jich pár vytipovaných. A myslíme si, že by takový dům mohl vzniknout třeba na Sázavské ulici. Jsou to pozemky, které má město Žďár nad Sázavou a tím je to jednodušší. Takže právě potom ta celá modelace těch splátek a rozložení by byla na konkrétní stavbu, na konkrétní případ toho bytového. Takže ještě není rozhodnuto, že by se stavil třeba v příštím roce, ale budete shromažďovat peníze, abyste mohli tohle připravovat? Já věřím tomu, že v roce nebo k 1. lednu 2019 budeme mít na účtu zhruba 15 milionů korun a věřím, že v rámci třeba nějakých dalších rozpočtových opatření budeme zhruba na té polovině 20 milionové a věřím tomu, že už paralelně s tím vytipujeme pozemek a budeme modelovat právě na konkrétní bytový dům, náklady a rozložení splátek. Takže myslím si, že bychom mohli v příštím roce zahájit projekt. Projekt. A stavbu? A výstavbu 2020. Ale to jsou opravdu hrubá léta. A orientačně první nájemníci mohou bydlet 2022, později 2025? Já si myslím, že stavba začne 2020, ale to zase se dostáváme dál, protože ta premise toho začátku je trošku nehodně teď. Já bych byl rád, aby prostě jeden až dva bytový domy v nejbližších 4 letech vznikly a ten trend se opakoval dál a dál. Z těch splátek zase se fond bude plnit a takhle bychom pokračovali dál. Samozřejmě sledujeme i dotace národní a na pro sociální bydlení, dotace pro bezbariérové byty, takže tím to chceme celé doplnit. Čili se dá říct, že město Žďár postaví jeden až dva bytové domy v tomto volebním období, to znamená toho roku 2020. Budeme se snažit. A bude to stačit poptávce, nebo jak velká je poptávka po tomhletom typu bydlení ve Žďáře? Říkám, že to doplňková výstavba k developerské výstavbě, k soukromé výstavbě, samozřejmě je všechno o těch finančních prostředcích. My se snažíme hospodařit s finančními prostředky, s fondů zdroje finančních prostředků ekonomicky a efektivně, aby bylo i na další rozvoje projekty města. A tímto chceme vytvořit paralelní fond určený přímo na to bydlení. Mm-hmm. A to bude klasické bydlení nebo sociální byty? Klasické bydlení. Klasické bydlení. Čili v dotacemi na sociální bydlení, tak jak to dává MPSV, to je něco jiného. Tohleto. Je tam možná kombinace. Tak. MPSV dává 20% bytů, pokud budou sociální byty, tak 100% dotace.
situaci je možné to kombinovat. Mm. Jo, že ten bytový dům se třeba dělá o 20 bytových jednotkách, 20% budou sociální byty, anebo 100% budou byty se závazkem. No to ještě ten model není. Mm. Děkuji. Ještě dřív už tady o tom byla řeč, ale mohli byste říci, jak dlouho už město byty nestavělo. Po jak dlouhé době byste se vrátili k té výstavbě bytové jako město? Tak to vám řeknu naprosto přesně, protože ten poslední byt nebo dům, který se stavěl, byl na ulici Veselská a to kolem se tohohle domů byla v roce 2004. Takže od té doby se žádný bytový dům z závazky nepostavil. Což je škoda, protože myslím si, že to byl dobrý model a rádi bychom se k němu vrátili. Je to taková forma toho družstevního bydlení. Jinak počet bytů ve Žďáře nad Sázavou je k polovině roku 2018 607 bytů a velkou část z nich tvoří právě byty sociální jako na pečovatelá půl pro mě. Městských bytů. Plánujete nějaký pořadník, řekněme, zájemců o tuhletu bytovou výstavbu jako v tomhletom pohledu? Jakože by se lidi hlásili o to, že mají zájem bydlet v tomto domě, který ještě není postavený? Protože dá se čekat, že o to bude poměrně zájem. Budeme rádi, když o to zájem bude, ale v nějakém pořadníku se dá hovořit, až budeme mít konkrétní asi pozemek a zpracovávat konkrétní projekt. Děkuji. Ještě nějaké otázky k bytovému fondu? Rada města se v pondělí zabývala také výstavbou nového sídliště na Klafaru 3, respektive ne přímo výstavbou, ale tím, jak toto sídliště pojmenovat, protože se nám blíží ke kolaudaci první doby, které zde byly postaveny. Já poprosím pana starostu, aby nám objasnil, o co se jedná a jak se k tomu rada postavila. Tak co se týče této záležitosti, tak jde o to, že Žďár se postupně rozšiřuje do šířky, jedná se hlavně tedy o obytné části Klafar 1, 2, 3 a ty byly doposud součástí části Žďár nad Sázavou 3, nazývané stále místním jako Stalingrad. A z hlediska nějaké identifikace území, orientace a tak dále bylo po vyhodnocení ze strany odboru rozvoje a územního plánování vyhodnoceno, že by měl vzniknout nové sídliště, nový název sídliště. Takže vlastně ty obytné soubory v Klafar 1, 2, 3 se teďka zastřeší nově vzniklým sídlištěm Klafar a vlastně dočíslování bude Žďár nad Sázavou 8. Pokračuje se vlastně v tom úzlu, který byl nastaven někdy tuším v 90. letech, kdy se sídliště číslují arabskými číslicemi. Děkuji. Říkám, že v tomto bodu asi nejsou otázky. V rámci osmičkových výročí jsme vytvořili Žďár 8. Myslíme, že bude šťastná osmička. Tak bude otázka, prosím. Název ulic Odetecký podle Řemesa, nebo jak tam bude na Klafaru? Zatím tam jsou vlastně, tam jsou Hrčířská, Barmířská, Milířů. Takže ty jsme chtěli je ctít starší. Děkuji. A na závěr poprosím pana místostarostu, aby nám řekl, jak to vypadá se zřízením nových komisí Rady města, případně s jejich personálním obsazením. Tak s novým volebním obdobím přicházejí samozřejmě i orgány další a komise a výbory. Na ustavující zastupitelstvu byl ustanoven finanční a kontrolní výbor, tak jak nám to zákon o obcích nařizuje. A Rada města zřídila na pondělním zasedání k 13. listopadu, takže už jsou jeden den v účinnosti zatím tři komise. Jsou to komise, které de facto
ministr pro sport a volný čas a kulturní komisi. Radovic to zatím by v tomto volebním období nebo nemá v plánu zřizovat komisi pro marketing a samozřejmě zřídí pravděpodobně další ještě komise. Ty komise by měly být komisí pro regionální a mezinárodní spolupráci, komise pro rodinných aktivit, sociální a zdravotní a komisi pro rozvoje města. Takže v tomto rámci by měly komise být ustanoveny nejpozději teda do konce ledna nebo do konce průběhu ledna, tak aby mohly pracovat a být pomocníky pro rady města. Jinak já ještě doplním, že všechny komise, ať ty stávající nebo ty nově, které nově vzniknou, v dalším kole budou mít 9 členů, to znamená předsedů a potom řadoví členové budou z každé politické strany hnutí nebo subjektu, který je zastoupen zastupitelstvím. Děkuji za představení. Nějaké otázky ke komisí? Pokud tomu tak není, tak mi dovolte, abych vás ještě pozval na 29. výročí sametové revoluce, které se uskuteční ještě tu sobotu 17. listopadu. A město připravilo krátký program, který začne v 11 hodin před budovou bývalého městského úřadu. A můžete se těšit na krátké slovo historiků, pozdrav od vedení města a zároveň i vystoupení poslance. Senátora poslance České republiky. Nebude. Tak poslanec nakonec nebude, takže pouze vedení města, ale věřím, že i to vás velmi uspokojí. A dovolte mi ještě, abych... Pardon, jenom upřesnil, není to jenom výročí sametové revoluce, je to den boje za svobodu a demokracii, takže jsou tam těch událostí i z roku 1939, je tam víc, který si chceme připomínat 17. listopadu. Děkuji. A zároveň ještě dovolte, abych vás pozval na příští čtvrtek, kdy se 22. listopadu bude konat další zastupitelstvo města. Poté bude zastupitelstvo města v tomto roce ještě 13. prosince, to bude rozpočtové zastupitelstvo. A na závěr příští tisková konference se uskuteční přesně za 14 dní, to je 28. listopadu. Pokud se můžu zeptat, oslav výročí sametové revoluce se zúčastní i představitelé hnutí ANO ve Žďárské radnice, jako nemáte informaci, jestli budou přítomni? Byli zváni všichni zastupitelé, samozřejmě vedení města, takže přímo kolik jich přijde, nemá to. A projev pana poslance Zlesáka, ten nebude, proč? Pan poslanec Lesák se omluvil, že má jiný program. Jiný program. Mhm. Děkuji. A dál prostor ještě, pokud jsou jakékoliv otázky na vedení města v jakýchkoliv oblastech, tak teď je takový čas. Já bych se ptal, kraj Vysočina avizuje, že se postupně setká s vedení všech nových měst na Vysočině, to znamená Jihlavy, Žďáry nad Sázavou, Havlíčkova Brodu, Pelhřimová. Co budete na tomto setkání vy třeba projednávat a bude zajímavé určitě to, že tam bude pan Novotný jako náměstek hejtmana na straně kraje, který je v opozici tady ve Žďáře, čili jak bude vypadat tohleto setkání a jak bude vypadat budoucí spolupráce, kde byste potřebovali spolupráci kraje Vysočina jakoby do budoucna? Ta agenda ještě není známa, ale nicméně předpokládám, že to budou oblasti, kde je mezi městem a krajem určitý průnik, takže je to oblast školství, je to oblast zdravotnictví, je to oblast veřejné dopravy Vysočiny, což má být integrovaný dopravní systém, který afektuje celou Vysočinu. Pokud jste zmínil jméno pana inženýra Novotného, já si myslím, byť ve Žďárském zastupitelstvu sedí v opozici, tak že to je věcný, rozumný člověk, takže myslím si, že to setkání bude na ryze věcné pracovní úrovni. Děkuji za odpověď. A jestli můžu ještě jedno téma, koordinátoři a jejich budoucnost teď po nástupu dalšího místostarosty, to znamená, bude fungovat model dva místostarostové a
koordinátoři, anebo zamýšlíte do budoucna jakékoliv reformy nebo cokoliv dalšího? Za sebe řeknu, že jako starosta města se teďka postupně s tou agendou seznamuji. Samozřejmě zajímá mě náplň jednotlivých pracovníků městského úřadu bez ohledu na zařazení, jestli je to koordinátor, vedoucí nebo referent. Po nějaké hlubší analýze samozřejmě vyhodnotíme, zda dojde k nějakým organizačním změnám. Moje osobní představa je to, že chceme Žďár nad Sázavou mít jako město, které bude patřit mezi města s nejvyšší, nebo bude patřit mezi města s nejvyšší kvalitou života v České republice, nějaké dlouhodobé věci. A pokud tohoto chceme dosáhnout, tak to znamená, že potřebujeme mít zároveň schopný tým, který to společně s vedením dokáže. Takže já teď vůbec nechci hodnotit, jestli koordinátoři, referenti, vedoucí a tak dále, ano, nebo ne. Pro mě je důležité teďka si udělat jasný obrázek, zjistit si informace, zanalyzovat si je a na základě té dlouhodobé vize ten tým nějak poskládat. Takže, abych odpověděl na vaši otázku, ano, organizační změny jsou samozřejmě možné, ale teď nemohu být konkrétní, protože... Jasně, a pane starosto, představa je, že to bude, řekněme, do Velikonoc, do léta, do podzima. Jak dlouho může trvat ta analýza těch změn a ta změna modelu řízení? Jo, já chci během, řekněme, 3 až 6 měsíců mít v tomto naprosto jasno. Já jim dodám koordinátor. Koordinátor je terminus technicus, který se v médiích opakuje. Podle mě je to nepřesné pojmenování. Bavme se o náplni těchto lidí, kteří tady jsou. Pokud máme na mysli komunitního koordinátora, tak je to jedna osoba, která už v tom svém názvu komunitní se stará a pomáhá vedení města v tom duchu, že jednáme s ostatními výbory, jednáme s jednotlivými obyvateli z SVJčky, právě třeba v rozsahu participativního rozpočtu a podobně. Máme tady marketingového referenta. Marketing je důležitou součástí každého města, každého moderního města. A tím jsme vyčerpali, trochu si říct, kromě samozřejmě tiskového mluvčího, který se stará o média, tím jsme vyčerpali tu armádu koordinátorů, o kterých média mluví. Pak jsou tady projekty, které jsou hrazeny z 95%. Jsou to projekty v sociální oblasti, jsou to projekty v oblasti školství, kde řešíme problematiku v rámci celého ORP. Já k tomu ještě dodám. Já jsem původní profesí ekonom, takže moc dobře vím a umím si moc dobře spočítat, co pro organizaci znamená, když se najímá nový člověk. Nebo kolik vás stojí lidí, kteří pro vás pracují. Takže pro mě tohle je věc, pokud se ten člověk zaplatí ve smyslu toho, že je třeba schopen získat pro město dotace a podobně, tak pak má samozřejmě takové místo smysl. No, pokud vidíme, že někde jsou rezervy, že ten člověk může dělat více, uděláme určitá organizační opatření. Takže být nejlepší neznamená být nejlevnější. To je můj názor. A pokud ty lidi dokážou tomu městu něco přinést, ať už v podobě třeba získání pár právě těch finančních prostředků nebo zajistit službu, kterou občané očekávají, tak je na místě tady takového člověka mít. A dneska činnost koordinátorů, ta stojí zhruba kolik? Jde mi o to, že nastoupil nový místostarosta a v minulosti plat místostarosty byl rozpuštěn, řekněme, mezi koordinátory, čili teďka je obojí a když to řeknu takhle, spotřebovávají se peníze dvojmo. No, tak to je věc názoru. Já očekám, že pozice starosty a místostarosty je o tom, že budeme schopni donést do Žďáru peníze z ministerstev, z krajů, z různých dotačních titulů. Takže
mě v podstatě, řeknu, nepálí to, že ten člověk něco stojí, v případě, že jsem několikanásobně více peněz donese než tokoliv. Mm-hmm. Čili může fungovat souběh jak model dvou místostarostů, tak zároveň koordinátoři. Nemusí... Já bych to nenazýval tím, že pokud je tady místostarosta, že by měl automaticky vytlačit koordinátora, třeba, nebo koordinátora, komunitního koordinátora. Já zopakuju, bavme se o dvou pozicích, které tady jsou dneska začlenění do místní správy. Takže myslím si, že obě dvě pozice jsou pro chod města důležité a že nejsou to jenom nákladovou položkou, ale že to jsou i příjmovou položkou ve smyslu, o čem mluvil pan starosta, že dokáží ti lidé buď to město pozvihnout, aby jsme zvýšili třeba cestovní ruch, aby o městu bylo vidět nejenom v okolí, ale i ve světě, což má hloupl marketingový referent a v případě komunitního koordinátora zase ta práce v těch oblastech s SVJčkama. Tady je potřeba rozlišovat, řekněme, ty jednotlivé pracovní úrovně. Já si myslím, že vedení města je právě o té strategické vedoucí úrovni o rozvíjení vnějších stavů, jako je právě jsou subjekty, kraje, ministerstev a podobně. Ta úloha koordinátorů je spíše v té taktickou-operativní úrovni, to znamená, aby ty jednotlivé věci fungovaly, aby se jednotlivé projekty a aktivity realizovaly. Jinak už to naznačil právě pan místostarosta a já jsem to tady řekl a zdůrazním to ještě jednou. Pro mě je důležité, aby se ten člověk tomu městu vrátil, vyplatil se a ti koordinátoři, kteří se tady neustále opírají, opakují, tak dokázali městu přinést zajímavé peníze. Z různých dotačních titulů, grantů, nebo i jako z titulu sponzorství z komerčního sektoru. Děkuji, a děkuji za odpověď. Já vás poprosím, pane Mariši, ať tady nezdržujeme tímhle tématem ještě zbytek ozazenského, tak poprosím, jestli jsou ještě nějaké další otázky. Já bych se zeptala, prosím. Křižovatka Vonkova studentská, a tam teď probíhají nějaké práce, nějaký přechod se tam buduje a tohle. Já myslela, že má být až příští rok, nebo ten kruháč se má dělat příští rok, aby tam jsou nějaké přípravky. Já budu na svůj zároveň. Děkuji za tu připomínku a my jsme s těmi oni měli mluvit. Protože teď v pátek, zpátky na sobotu, tam bude uzavírka. I o tom ještě budeme informovat. Zítra by měla, nebo dneska ještě tisková zpráva k tomu nějaká jít. Dojde k vyznačení toho nového objezdu. Bylo tam drobné zpoždění v tom duchu, že tam jeden účastník toho řízení stavebního zemřel a my jsme museli vyřizovat vlastně dědictví, nebo ne vyřizovat dědictví, ale musel být určen člověk, který si vezme na starosti ten dům a bude moct být zahrnout do řízení. To si myslím, že ukončilo, proto tam došlo ke zpoždění a mělo by vzniknout vlastně ten chodníček od té zastávky plus vyznačení kruhového objezdu zatím jenom odhodovým dopravním značením s tím, že příští rok by měl kraj, co máme informace, zpracovávat projektovou dokumentaci na celou Vysockou a to finále, včetně toho takového toho kruhového pupíku nebo toho středu, by se mělo dělat potom v kontextu a ve spolupráci s krajskou investicí Vysocké ulice. Takže teďka to bude vlastně, co se týče toho kruháče, zkušený provoz. A ta samotná realizace, to teda bude všechno příští rok? Příští rok, přespříští, tam záleží právě kraj, jak stihne udělat projektovou dokumentaci a jak zahrne tuto akci do svého. Protože Vysocká ulice je krajská silnice. Děkuji. Prosím. Já jsem prosila, jestli budete posílat tu tiskovou zprávu, jestli jste tomu poslali nějak, co nejdřív, protože my budeme začít zprávu, kdy jsme začali dneska. Dneska ve středu a pátek si děláme, takže dneska bychom měli ty do městského rozhlasu, takže dneska určitě budeme zprávu. Jo, myslím, že to šlo třeba ještě dopoledne. Nemohu teď nic líbit. Jo, aspoň. Dáme si věc. Prostor na poslední otázku, jestli ještě někdo nějakou máte.
Prosím. Pokračuje revitalizace sportovišť nebo chalpa, už je nafouknutá hala pro tenis. Já myslím, že počasí nám zatím přeje, takže všechny čtyři tenisové kurty jsou víceméně hotovy. Hala je nafouknutá za pomoci tenistů a za pomoci kluků i od dílu dělovýchovní jednoty tenis, protože se na, té, na tom nafouknutí podíleli. Takže to reportáž televize Měsíčina, která to vysela v přímém přenosu, počasí úplně nepřálo, nicméně hala je nafouknutá, teď probíhají nějaké částeční dřeňky. Věřím tomu, že v prosinci už může sloužit tato hala v rámci nějakého zkušebního dočasného provozu. Letošní sezona opravdu bude taková zkušební. Já myslím, že na tvrdou a na plné pecky se to rozjede až příští sezonu, ale už letos si můžou jste v nějakém omezeném provozu, protože ta stavba ještě bude pokračovat do března příštího roku. Jaký jsou třeba kalkulovaný náklady na provoz přes pozdní sezónu, co možná záleží na nějaké venkovní teplotě, na tom, jaký bude silná zima, ale nějaký předpoklad asi je. Možná ten teplotní diferenciál, pokud je minus 20 nebo minus 5, je znatelný na vytápění haly a podobně. Vycházíme s novým ředitelem Kovařík, který bude mít ve správě a na radě města. Rada města určila tohle sportoviště do jeho správy, tak ty první náklady jsou velice, nebo ty odhady jsou velice hrubé. Dneska s chodokolností máme s tím zadání a budeme se bavit o nějakých podmínkách provozu, takže já teď nechci dávat řadu nepřesných čísel. Pan Kovařík určitě vychází v návrhu rozpočtu pro rok 2019 s nějakým odhadem, já to číslo teď nemám před sebou a přes vše se upřesním až tím konkrétním provozem, takže v průběhu. Děkuji za odpověď a děkuji vám i za účast na dnešní české konferenci. Pokud byste měli jakékoliv otázky v průběhu těch 14 dní, tak neváhejte kdykoliv zavolat nebo napsat a určitě vám najdu celý den.